Dámy a pánové, naším dalším hostem je Osmany Lafita. Dobrý večer. Osmany Lafita je módní návrhář, ale nejen módní návrhář, že jo? Ještě? Všechno možný. Všechno možný. Přišel jsem z Kuby v roce 87. 1987, je to tak. 1980. Čili byste... Počkej, já něco ti dám. Tady máš knih, aby si viděl od mojí hysterie. Aha, historie. Tak děkuju, děkuju. Osmany Lafita. Děkuju moc, to je tam taková... Tam je všechno napsáno. Všechno napsáno. Aha, já jsem se chtěl zeptat, jak se vám třeba líbí ty dresy český? Krásně, už měli jsme domluveno, že příští rok to vyměním. Já to dělám lepší. Proč byste to měnil? Proč ne? Kdy je to biznis? Jo, takhle, nebo oni o tom byly diskuze, že jo, tady se prožívali. Ne, bude to hezčí, věřte mi, bude to hezčí. No, hezčí. Hezčí. Tak, ale, no ne, a vy jste přišel ještě v komunismu teda do Česka. Jo, bohužel, no, bohu díky, já nevím. No ne, tak to muselo být docela těžký, ne? Já jsem přijel tady, de facto, já jsem přijel tady, studoval, protože byly dva skupiny, skupina pracovníků a skupina studentů. Já jsem byl student. Máma šadala, máma bývala diplomatka a ona požádala stipendium. Co málo kdo si to mohlo dovolit tam, jako, ale ona to šadala, tak já jsem přijel tady. Šadala, no. Žádala. Mluvíš česky nebo? Jo, ale já to překládám lidem. Tady jsou lidi, co... Tady můžou být dva, tři lidi, co kubánsky neumějí. No, tak. Hele, takže, moje máma žádala stipendium. No, to jsme si řekli. A já... Totiž ty... Pokračuju dál. A já jsem byl ve skupině studentů, ale pak, jak mě neprohasila ta škola, mě posílala... Máma posílala studovat klavír a klarinet do AMU. Kam? Ne, AMU. Na AMU, AMU. A ne, jestli ne, to... Ne, do AMU, na AMU. AMU, AMU, AMU. Ne. Nebojte se, my dáme titulky. No, a najednou mě posílali do tu skupina pracovníků a ty kráso. No takhle to, já jsem se... Šel... Můžu říkat jméno ta továrna, nebo to je reklama taky pro továrnu? Ne, my to když tak vypípáme. No tak, já jsem šel do Mita z Praha. Mitas, to byly gumy, ne? Mitas, no ano. No. Vidíš, ty jsi tam pracoval? Ne. No. A... Tady dělala gumy jenom jedna fabrika v té době. No a já tam přijdu a mi říká, pane Lafita, tady máte. A to byl kyblík barvu a štěteš. Štěteš, jako... Štětec. Štěteš. A já říkám, aha. Asi oni viděli, že já jsem akademický malíř. A já říkám, co s tím? A říká, budete malovat plot. Kráso, ty kráso, se říká. To byl 3 kilometry ploty. A to bylo v zimě. Víš, jak mezi tím, já jsem to dělal 3 měsíce, jsem maloval ten plot, ale mezi tím jsem měl na jíšku, nebo jak to říkáte, jako... Nemocný kapáčku. Jíšku ne, jíška, to je na vaření. No, ten jsem byl jako nemocný furt, ale vím, co to bylo pro Kubánce. Hrůza. No ale jak se pak povedl ten přechod od těch pneumatik na to výtvarní? Byl revoluce a, jo, na, takhle, a na revoluce to dělali jste vy, ne já. A na revoluce... No, my jsme to dělali pro Kubu, ale nedošlo to tam. No právě bohužel. A mě to chytlo Vysoký Tátra. Vysoký Tatra. No, já jsem tam byl v Tatra, neviděl jsem, že existuje, jak, nebo že byla jaká revoluce tady. A když jsem si vrátil, hotovo. Hotovo. Nový revoluce, život. To byla rychlá revoluce. Rychlá, no. My jsme byli hned domluvení. No, no a najednou tenkrát prezident Havel, co se stal, tak on mě pomáhal, protože požádal jsem, protože já jsem najednou činný Kubánce pryč a já, Magor, jsem byl v Tatra. Nelišoval jsem, protože já neumím lišoval, ale jsem byl se podívat na Tatra. Jako. Na hory. Na ty hory. Ledové hory.
A ledový, no hory to. Byli ledový, to bylo bílý jak mrak. A no, normálně jsem si vrátil, jsem byl tady sám, tak prezident Havel tenkrát mě pomáhal, nebo to bylo občanské fórum. Ano. A ja, posílali jsme dopis a oni mě dali ten možnost, abych tady zůstal. Zůstal. No a tak začala ta moje vlastní kariéra. Mimochodem, protože jsem znal tu manželku. Jo. A já jsem ji oblíkal a já se pamatuju, že... Jsi oblíkal moji manželku? Ano. Já jsem ti začal týkat, nevadí ti to? No, já tak... Já to se mi ještě nestalo, že jsem začal zleknutí, víš? Ne, no já jo, no já, počkej, já jsi nevadí, můj manžel. Nevadí, ale já, a pardon, kde já neumím, to mi říkal Guy, můj manžel, paní Havlová, tenkrát byla první dáma, a ona říká, ty moje kluku, bla, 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 něco, a mě čahala na nohy, a já jsem na ní taky čahala, ty moje holka, bla, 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 a Guy říká, Osman, to je první dáma, a já říkám, a? A říká, ne, proč šaháš na ní? A on, počkej, ona to bych se netahal teď, Bůh ví, kam se to dostane. Tak. Ale kde jsi oblíkal moji mamu? Jo, počkej, tu je máma, ne? Ne, moje máma, moje máma, moji mámu si snad neoblíkal. Ty říkal mámku. Já jsem říkal, kde jsi oblíkal moji ženu jako? Žena. Moji mámu si určitě neoblíkal. To nevím. Ale žena, jo, to bylo... já bych říkal, že už je to asi 19 let. To nevím, jedno, kde to bylo, jako? Nebudu říkat, pro koho jsem pracoval, ale tak už jsem byl. A já ji oblíkám a já přivezu korsetový čáty. A to, a Ivana tam stojí a říká, hele, jsi se vláznil? Já jsem pánský typ, mě oblíkej na volný věsi, já nechci být mačkána. Nechci být mačkána, no. Jako bych ji slyšel. A jak mě... No. A jak mi to řekl? A proč ji mačkáš? Já ji nemačkám. Ona dlouho hledala muže, který ji nemačká. Nemačká právě. No, a tak říká, mě nemačkej. A nakonec dostala panské oblek. Já jsem ji dal, protože byl volný. Jo. A to bylo jiný, co byl volný. Černo bylo vypasované a ona to nestěla. Ona chtěla co volný. Svobodu, volný. No. No, tak vidíš, já taky. No, ale tak to jsme takhle odbočili. A... Jinak navrhuješ pořád, jo? Jo, to je ale moje... Ale nejenom šaty, ne? Ne, já dělám... Hele, moje... já říkám, já když jsem dělal můj tvorba nebo můj kariéra, jsem říkal, že navrhář nemůže zůstat na jedna věc. Navrhář musí rozšířovat svůj produkty. Já mám kosmetika, mimochodem, můžete to potom střílat. Všichni říkají, není možné, že máš 58 let a že vypadá tak hezky. Ti říká, jo. Kolik a to ti říká ten tvůj partner, ne? To ti říká ten tvůj partner, ne? Všichni to říkají. Všichni. Kolik ti je? Kdo ti je do toho? Ale já mám velký problém teď, protože já používám žádný... botox nebo něco takového, na to se nepustím. Já používám krém, který obsahuje hadijet. Hadijet. Hadijet, jako had. Jo, hadijet. Hadijet. Ježišmarja. Já myslel, že to je příprave, koupil jsem si 10 deka hadijet. Hadijet. A teď mám problém, protože já nenajdu ty hadí. Teď je léto, sucho a ty hadine, a já nevím, jak... Ale dej si bacha na ten hadijet. No, já to používám, dámy. Dejte si do obličeje, abych vypadali jste krásné jako já. A pokud manžel vás nastve, dejte jí do kafe. A uvidíte, jak ale to bude. Ale já znal chlapa, co hodně si dával hadijet a pak dělal takový... A víš, že to je jedna věc, který já neumím? Já mimo... Počkej. Hello, Ježíš, to, čo, to všechno stříhejte. Počkejte, stříhejte to. Počkej, umíš ruličku? To umím. Ukáž. No tak? Rulisku umím, no ale to rýhle, to rýhle neumím. Já jsem jak mago. No protože... To mě umím. To musíš mít na tu češtinu. Doufám, že to vysíláte po 12 hodin. Tohle? No, protože jaký dítě koukáče děláme...
Já už jsem to tady probíral, to jsou zákony, že do 9:30 děti od 8 jsou na pornu ráno, takže... No právě. Tohle ne, ale a byl jsi na Kubě teďko někdy? Byl jsem tež na... Byl jsem ne na... tež, teď. To vypadá to, že jsi tam byl taky. Ale proč jste ta perfekcionisti? My nejsme když tak perfekcionisti, říkám, ale když jsi úplně jsme... bordelu a nevíš, o co jde, no tak to musíš zorganizovat, no. Ale tak, hele, já ti řeknu jedna věc, počkej, tak mi... Když jsi byl na Kubě naposledy. Prosím se, ale počkej, prosím. Rychle, ale rychle. Měsíce umíš dobře, řekni červenec. Červenec. No, krásně. Ale kokej, vy říkáte péro. Kokej ne, kokej. Ne, počkej, vy, kokej, vy říkáte péro. No, to říkáš úplně vzorně, ještě si neřekl tak dobře žádný slovo. A teď právě, proč se smějete, já říkám péro. Ano. Podej mi tu péro. Ne tu, to. To. Tak podej mi to péro. A když řekneš tu péro, tak už je to jinde. Podej mi tu péro. Vidíte, to máte komplikované. Páví má péro. Páv má péro. Páv má péro. Já taky mám péro. Ano, a nejsi no. Páv. No, právě. A jak to mám rozumět, že to všechno je péro? Protože po spanělsky péro je jedno slovo. A buď to máš ty, a nikdo jiného. Páv nemůže mít péro. Ty máš péro. No, nevím, ale... A nepíšeš péro. No, píšu pere. Ne, píšeš tušku. Ne, pere. Ne, tušku. Ale máme péro taky. No, ty on máš je... péro a píšeš tušku. Ne, on je tak... To nerozumím právě. Dávej pozor. No. Je klíčový rozdíl, ale jsou střeďce, protože jako, máš to bordel v té češtině. Ne, já. Vy dávej mi, pozor. Vy mi děláte ne, bordel. Ne, dávej pozor. Dávej pozor. Je pero no. A péro. Tak. Všim jsi si toho rozdílu? Takže všim mal, jsi si toho rozdílu? Ano, malý péro a dlouhý péro. Péro? Péro. Ne. Tak. To právě neznačí nic z velikost, jako... Je to velikost. Pero je jasně, krátký a jo. Pero takže já si dám dlouhý. Rohlík. No to je velký dlouhý. Rohlík. To v češtině nefunguje. No. Je pero, kterým se píše, je pero. Víš, co má pero taky? Třeba křeslo. Jak může mít pero křeslo? Já se jím na křeslo a mám pero. Ve? Tvoje péro na křesle je na péru. A co ještě je péro křeslo? A jo, to péro toho jo. Křesla má z tvýho péra prděl. A pak já mám mluvit česky. No. Víte co? Nebude nic, ne, počkej, nebude, víte co? Tohle bylo až. Až právě. Osmany Lafita! Osmany! Dobrý, tam musí jít. Ne. My máme dneska zvláštnost, takže teďko přijdou tři hosté, tak jsem tě chtěl poprosit, kdyby ti to nevadilo a byl jsi spokojený, že si můžeš taky sednout do první řady. A proč? Protože abys tady neseděl. Už se tě potřebujeme nějak zbavit, ale můžeš sedět taky na kraji, jestli chceš. Jo, děkuju. Vidíte to, nakonec mě pozvu a pak mě vyhodí. Ne, tamhle máš čestné místo, zatím ahoj. Ale tadyhle se posadně tě rádi lidi.